Ahoj a krásný den, dneska pro vás mám malý sestřih z posledního videa z YouTube, které se týkalo novinek Catrice. Jednak jsme si spolu vyzkoušeli nový kapátkový make-up, matující pudr, toto Halliday Skin Duo a také překrásnou marble tvářenku. Kromě toho jsme se samozřejmě podívali i na nové paletky očních stínů. Já jsem vyzkoušela tuhletu fialovou, ale víte co, nebudu vám říkat, jaká je, koukněte se na video. Každopádně líčení jako takové mne příliš nenadchlo, protože ty barvy se mi zdaly na mě takový hodně studený a připadala jsem si v tom taková opravdu hodně retro a starší. Tady už vidíte i novou řasenku, nové umělé nalepovací řasy a také samozřejmě novou řadu rtěnek, která mne naopak velmi zaujala, stejně jako tyto lesky. Už jste na jarní novinky Catrice koukali a jaká vás zaujala nejvíc?